A jsme tady zpátky s Kokoskou. No a teďka v poslední době říkala si, že jsi hrála v Dokonalý svatbě a ve Zlatém drakovi hraješ, což režírovali tady, jako hostovali nám tady profesionální režiséři. Jaká je práce s nima oproti práci tady s lidma, co odchoval radar? No s každým, jako úplně s každým režisérem jako jiná. A já bych asi řekla, že je nějaký zásadní rozdíl, jestli ten režisér je jako profesionál, nebo tady jako vzešel z radaru. Ostatně někteří radarovští herci jsou teďka profesionální. Členové se stali profesionálními režiséry, ale je to jako asi v té osobnosti toho člověka. Tak ta práce s Milanem Schejbalem byla hodně o žánru. Prostě to byly určitě dva hodně diametrálně jiný žánry. A vlastně Dokonalá svatba je vlastně klasická dveřová komedie. A vlastně je to, byť to vypadá jako hrozně lehce a svižně, tak je to strašně těžce nadřená spartakiáda. Že vlastně ta první fáze toho zkoušení byla hrozně jako, nebo poměrně dost technická, že jsme museli opravdu se naučit dobře text, protože tam prostě je to narážka, smeč, jakmile prostě nevíš, tak si v háji a je to vidět, prostě v tu chvíli to celý jako retarduje. Takže jsme se vlastně docela dlouho jakoby učili ten tělocvik a teprve vlastně v nějaký poslední fázi toho zkoušení se do toho začala dostávat ta lehkost a hravost a ty humory a tak, jo, že vlastně a ten Milan Schejbal už to režíroval několikrát tenhle text, takže měl vlastně o těch základních situacích poměrně jasnou představu, jo, věděl prostě, jak je postavit a postavil je prostě tak, jak chtěl. A vlastně ty herci na to potom už jako přibalovali ty fórky a různý jako jemnější niance, ale vlastně ta kostra byla dost pevně daná od začátku. A bylo to hrozně jako zajímavá zkušenost a i když třeba mám pocit, že v začátku to byla hrozná dřina právě, ta spartakiáda, tak nás to pak ohromně bavilo, protože když jsme zjistili, jaká je to svoboda, když už jako umíme ten tělocvik a umíme plus minus ty texty, když někteří je neuměli až do derniéry úplně přesvědčivě, ale tak v základu ano a ostatní je zachránili, tak vlastně najednou pak to byla strašná jízda, jako jo, jak se na to nabaloval vlastně ten, najednou ten herec byl strašně svobodný, protože nemusel myslet na to, kde má stát a co má říkat, ale se mohl soustředit na to, jak to bude říkat. Což byla jako krásná zkušenost. A funguje nějaká třeba větší autorita vůči takhle cizímu člověku? No, tak do jistý míry taky, ale je to, protože si prostě, jak Milan Schejbal, tak Štěpán Pácl umí zjednat. A tak Milana Schejbala tady jako hodně lidí zná dlouho právě i jako mentora amatérského divadla, že jo, na přehlídkách, někteří u něj právě byli v řadě těch seminářů, a že se s ním známe jako osobně mnozí jako roky a týkáme si a jsme kamarádi. Ale zároveň prostě má prostě autoritu, svůj jako respekt si umí zjednat a prostě když něco řekne, tak to platí. Samozřejmě s ním nikdo moc jako nepolemizuje, nebo jako polemizuje, když je vyzván, ale prostě samozřejmě ho jako respektuje. A to samé vlastně bylo asi s tím Štěpánem, no, který jako, když nám přinesl Luděk ten text, tak jsme se tady, pamatuju, na první zkoušce sešli, ti představitelé prostě říkali, četl jsi to? A já říkám, rozumíš tomu? Ani vorla prostě. Jako nikdo jsme vůbec ten text jako nechápali a pak jsme se jako shodli, že teda tomu Štěpánovi, když má ty dva radoky, budeme věřit. Že nám nic jiného jako nezbývá, protože vůbec jsme jako nechápali, o co go. A vlastně taky to vlastně trvalo, než to z toho začalo lézt. Jo. My jsme mu museli opravdu slepě důvěřovat a dělat, jako co nám řekne. A snažit se nějak naplnit to jeho zadání. On nám prostě řekl, jako, měla bys to dělat tak a tak. A to už bylo naše, jako, jak jsme to udělali. Ale on nás tam jako vedl. A teprve jako v nějaký taky druhý půlce zkoušení to začalo do sebe jako zapadat. A dávat to trochu smysl.
Jo, že to, vlastně na druhou stranu tohle to bylo úplně jiný přístup, protože my jsme fakt jako byli v úzovkách slepí, dalo by se říct na začátku, jako, že jsme nevěděli, co z toho bude a o co tam jde vůbec. A text jste si vybírali sami, nebo Štěpán přišel s tím, že by to chtěl režírovat a chtěl by to dělat s váma? Tak to je otázka na Luďka, to je, jako Luděk, jak je tady hlavní šéf, dramaturg, ale co se jako tak vybavuju, tak to vybírali společně se Štěpánem, že prostě se o tom nějak bavili a... Luděk řekl, co by si představoval, jako že by byl pro nějaký moderní, experimentální třeba text. A teď nevím, kdo asi to navrhl, ale prostě zvažovali dva texty od stejného autora, nakonec se vybrali jeden. A byl to Drak. A sklízí úspěchy? Tak no, tomu nakonec nevyšlo. Ale jinak jsme vyhráli, co jsme mohli. Jako příjemný. za tu dřinu. To znamená? Tak prošli jsme s Drakem klasickým kolečkem přehlídek, kde jsme vlastně z volínské přehlídky z pikniku volně postoupili na Jiráskův v Hronov, kde jsme měli ohromný úspěch a sklidili řadu nadšených ohlasů a recenzí a to bylo moc jako příjemný. A zároveň jsme byli vlastně nominovaný na cenu Marka Ravenhilla, která je udělovaná normálně profesionálním souborům, protože jsme byli nominovaní, myslím, vedle divadla, Davidského divadla a myslím, že i divadla třeba Letí a dalších profesionálních souborů. To jsme teda nevyhráli, ale už samotná nominace pro nás byla, myslím, jako obrovskou poctou. A stejně tak jako poslední, když to nakonec neklaplo, nominace na Mezinárodní festival amatérského divadla v Monaku, kam jsme byli nominovaní za Českou republiku. Nakonec jsme se do toho užšího výběru nedostali, ale i tak to byla velká pocta. No pro amatérský soubor rozhodně. To se asi zas tak často nestává. No, ne. Ono Hrobeso obecně je takovou stálicí všech tady těchto letních a jarních divadelních přehlídek a soutěžních přehlídek. Jak dlouho už tady ta tradice, že Hrobeso se vždycky někam dostane, trvá? Tak zase se Hrobeso ne vždycky někam dostane, taky už jsme to párkrát podělali. Ale tak já myslím, že to začalo prostě s mnoho povyku pro nic. Který prostě, kde se sešla ta jako konstelace herců, který vlastně tomu dávali ohromný šmrnc a nějakýho jako super nápadu, který měl Luděk. A já doufám, že jako mého citu pro detail a hudbu. A vlastně jsme jako udělali nějakou inscenaci, která prostě hrozně šlapala a líbila se jako jak divákům, tak vlastně nakonec uspěla i na přehlídkách. Dneska to zpětně vidím, že ani ne tak jako asi tím, že by byla nějak úplně zase tak skvěle zahraná, ale protože prostě měla nějakou spontánní energii, která byla jako nakažlivá. A navíc prostě se tam sešly jako i výborný herecký osobnosti, no, který jako dneska, jeden z nich je režisér Mikitic, Petra Kocmanová hraje v Ostravě jako profesionální herečka, Jakub Tvrdík hraje v Hradci jako profesionální, že vlastně se tam sešla i taková jako silná herecká parta. Takže to podle mě zafungovalo, ale taky tam samozřejmě zafungovala nějaká dlouhodobá práce, kterou Luděk s tím souborem měl jako za sebou, jo? Že prostě to vždycky to Hrobeso nebylo úplně jenom o tom, že se zkouší a paří, jo? Že vlastně vždycky se jako pracovalo. A i když už ten soubor byl dospělej, tak vlastně pořád se vždycky každou část třeba zkoušky dělali nějaký dramatický hry, nějaký cvičení. A já myslím, že to jako přineslo ovoce. Jako, když jsem viděla první věci Hrobesa, což bylo, já nevím, Sex noci svatojánský asi jsem viděla, nebo ještě předtím byl taky nějaký Shakespeare. Sen noci svatojánský, tak to jsem asi viděla první titul, Sen noci svatojánský a Sex noci svatojánský. Ty šli hned po sobě? No plus minus, nějak se to asi muselo hrát ve stejném období, že jsem to viděla. A tak když se jako podívám, kde dneska ty lidi jako herecky jsou, který v tom v té době hráli, tak to je úplně jako nekonečná jako práce, kterou na sobě ty lidi odvedli, jako ohromná, opravdu ohromná.
ale je to prostě práce. No, jako není to, že by ty lidi jen tak jako k tomu vyrostli, jo? Že prostě od té doby lidi vždycky přivedl nějaký zajímavý lidi, kteří tomu souboru mohli jako něco dát. Třeba Denisa Nová, která je, že jo, vynikající herečka a pedagožka hlavně vlastně. A byť to s ní bylo taky kolikrát prostě těžký, protože byla jako přísná a ta disciplína nebyla vždycky úplně taková, jak by si jako představovala, tak to tomu souboru dalo úplně jako, to byl obrovský herecký skok pro mě třeba jako u většiny lidí. Jo, že prostě vlastně ukázala těm lidem, těm naturščikům z velké části hereckou techniku, kterou si jako částečně někteří třeba osvojili. A dál vlastně to Luděk i jako s těma mladšíma souborama jako rozvíjel tu práci vlastně na té herecké technice. Tak to si myslím, že je ten důvod, proč se jako Hrobosu začalo dařit. A protože taky zase tak jako nespichlo, no, protože prostě pořád jako dře vlastně. No. To jako všichni, kteří s náma občas na nějaké ty soustředění třeba jedou, tak jako ví, že se prostě zkouší od 10 od rána do 10 do večera na těch soustředěních. Jako jsou jako galeje. Pak je volno, nebo pak je jako od 10 volno, do 10 ale jako dřese, vás no. Potřebuju mít jako funkční. My jsme tehdy, když jsme byli na soustředění, to bylo velikonoční, právě se Zlatým drakem, tak my jsme to tehdy nazvali Gulag teatrálny. Protože jsme opravdu jako jeli úplně jako naplno a pořád. Prostě opravdu i jako dlouho do večera, protože jsme měli málo času. Protože samozřejmě ten profesionální režisér měl ten limit, že prostě měl na nás čas do tohohle data a pak jasně. Už tady nebyl, nebo byl někde jinde prostě. Že se to muselo stihnout. A opravdu jsme jeli jako až za hranici svých jako fyzických sil. Jo. Ale na druhou stranu nás to bavilo, takže prostě jsme jako nebyli, netrpěli zase tolik, ale jako je to podle mě práce, no. Jakože to Hrobe se fakt dost jako dře. Tak to bychom měli spolupráci s profesionálními režiséry, ale Radar dal možnost rozkvést a rozvíjet se i lidem, které dneska máme jako celebrity. Jaký to bylo pracovat s nima, když ještě nebyli slavní a oni se k nám stále teďka vrací, ale jestli bylo už nějak vidět, že prostě tenhle ten k tomu fakt jiné a ten jednou bude profesionálně se tomu věnovat? No, určitě to někdo viděl, určitě to viděl Luděk, který ty lidi nějakým způsobem k sobě poskládával a rozvíjel ten jejich talent a na někom to bylo třeba docela jako zjevný. Mně to třeba přišlo, když jsem poprvé viděla prostě na jevišti Kubu Tvrdíka, tak mi přišlo, že prostě ten kluk má v sobě takovou jako energii, která prostě ho předurčuje. Jako předurčuje k tomu. Ale zase u některých mě to třeba vůbec nepřišlo, jo? Že jako vůbec jsem to nevnímala, prostě mě nevím, když jsem viděla poprvé hrát třeba Vojtu Dyka, tak mě jako nepřišel tak jako strhující. A když jsem se pak šla podívat na nějaký jeho ročníkový práce na Damu, na učebnu, tak jsem tam seděla s otevřenou pusou, jak prostě je skvělej a úžasnej. A to, ten Luděk tohle jako asi líp vidí, no, jako v těch lidech, že to umí jako dobře odhadnout ten potenciál toho člověka. A zapracovat na něm. A zapracovat na něm, ale myslím si, že to není jenom jako o těch celebritách hereckých, protože vlastně tady jako v tom souboru je spousta, no pracuje do teďka ještě spousta lidí, kteří jsou prostě špičky ve svém oboru. Akorát není divadelní, že jo? Prostě máme tady špičkovýho dětského chirurga třeba jako. Pracovala tady Renata Kalenská, novinářka velice známá, populární. Máme tu několik režisérů, máme tu nějaký scénografy, jo, že to není jenom o těch jakoby v uvozovkách hercích, kteří jsou vidět, ale vlastně kdo hledal cestu, tak si jako našel něco spřízněného kolem toho divadla, že vlastně našel uplatnění třeba ne jako herec, ale i v jiný příbuzný nebo úplně nepříbuzný profesi. Říkáš, je to práce a práce zabere spoustu času. Radar sežere taky spoustu času. Co tě v radaru pořád drží? Nebo máš ještě kromě radaru nějaký jiný koníčky, kterým by si věnovala tolikhle času? No bar. To je koníček. Ale tak to souvisí s radarem, že jo? Ale
No Ty jsi nemám. měla i rabar, když byl tady originál No. na horním No foyer. to tak jako vzniklo vlastně náhodou, že já jsem v té době začala pracovat jakoby na volný noze jako freelancer, že jsem na to měla kapacity, ten čas jsem si nějakým způsobem dirigovala sama a vlastně v nějaký životní fázi jsem si uvědomila, že jestli mě kromě divadla ještě něco baví, tak je to dělat večírky a hostit lidi a vařit a takovéhle věci. Takže jsem k tomu tak nějak postupně jako směřovala a zůstalo to teda u toho pohoštění lidí. A to se pak přelinulo do baru jako takovýho, no. Ale asi jako nemám takový intenzivní hobby, kterýmu bych se takhle věnovala, nemám žádný. A co tě v radaru pořád drží? Lidi, atmosféra, přátelství? No, tak jak jsi to řekl, no. Tak nějak od každého něco. Tak jako samozřejmě prostě jsme spolu tady s touhle partou prožili jako větší část života, takže prostě jsou to přátelé, nebo já bych si troufla říct až jako rodina, protože vlastně nevím, jestli bych se s některými jako jinak třeba kamarádila, protože nemáme třeba za tolik společného, ale to divadlo se stalo tím společným, takže určitě jako lidi. A pak samozřejmě ta samotná práce, mě prostě divadlo baví. A baví mě ta práce na něm. Kdyby mě nebavila, to nedělám. Že jo, ve volném čase. A teďka za poslední dobu, za poslední roky, říkala jsi někdy, že bys třeba už s tím chtěla seknout, nebo dokud to půjde, tak se budeš divadlu věnovat a dokud to v radaru půjde, tak se budeš věnovat divadlu v radaru? No, já myslím, že to si v nějaký fázi musel řešit jako každý tady z těch jako členů těch dospělých jako souborů, který už mají rodiny, že jo, a tak dál, což je prostě náročný, jako logisticky. A prostě už toho volného času je míň a musí ho nějak jako vážit. Takže každý si určitě v nějakou fázi řeší, jako jestli teda mu to za to stojí, ta energie věnovaná do toho. A asi myslím si, že většina minimálně tady z těch starších členů hrobe se asi to musela nějak jako přebrat a zvážit svoje jako síly. A je to tak, že ne do všech inscenací prostě jdeme. Jedou všichni. Jo, že třeba já jsem třeba zjistila, že mě osobně vyhovuje mít obrok vlastně jako inscenaci. Že prostě pak jako se s ní jezdí, ale mám prostě na repertoáru jednu, maximálně občas je tam nějaký souběh dvou inscenací, že jedna už jako končí a druhá se už rozjíždí. Běží, jak se rozjíždí. Ale vyhovuje mi to, protože víc času prostě už jako horko těžko nacházím. Takže jakoby jednou za rok něco, jako jednou za dva roky vlastně naskoušet jako inscenaci, si to nějak jako zorganizuju ten život. A vyhovuje mi to, takže vlastně jako nemám důvod teď řešit, jako jestli bych odcházela, nebo tak, když prostě tady pro mě bude práce, tak se ráda připojím. A pokud ti bude dávat práce smysl? Pokud mě to bude bavit samozřejmě, no, ale tak zatím jsme už jako roky nedělali s Robesem nic, co by mě jako nebavilo. Mm-hmm. To je asi jako ta Luďkova šťastná ruka, že umí prostě dobře vybrat to téma a ten text tak, aby to té partě, která na tom pracuje, jako něco dávalo. Kdyby si měla možnost na radaru něco, cokoliv změnit, co by to bylo? No, kdyby si se ptal před rokem, tak by toho bylo hodně, ale za poslední rok se tady odvedla strašný, obrovský kus práce, takže radar je vlastně jako krásný a vlastně přesně takový, jak jsem si ho představovala, že by měl být. A i vlastně se dovybavil a dovybavuje jsou pořád technikou a dalšíma věcma. Co mě ještě jako přijde, že by se tady v budoucnu vyplatilo udělat, je nějaká zvuková izolace, odhlučnění, jak ve smyslu k směrem k obyvatelům toho domu, který je nad náma, kde prostě, když je tady nějaká hlasitější hudební produkce, tak tím trpí, protože to tam prostě skrze tu vzduchotechniku se jako nese. A zároveň i obráceně, prostě když je vedle v kostele mše, tak nám tady hrajou varhany do představení. Jo, takže jo. Si myslím si, že nějaká zvuková jako izolace by tady jako dávala smysl a vzhledem tomu, že jsem to dělala nedávno v Rabaru, tak vím, že to zase není až taková investice, že se to dá jako vyřešit i levnější, relativně levnými způsoby. No a ty židle, ty hadí kůže židle. A i ty ostatní židle strašně starý, který tady pamatuju úplně od prvního dne, kdy jsem sem přišla, tak si myslím, že už by si zasloužili vyměnit za nějaký elegantnější. S menší muzeální hodnotou. S menší muzeální hodnotou, no. A jaký jsou tvoje plány teďka do budoucna? Nějaká režie nová nebo?
No, tak režírovat se nechystám, i když třeba někdy, co já vím, třeba někdy mě ještě něco jako napadne, co bych chtěla, měla potřebu k tomu něco dodat, k tomu textu. Ale tak teď nejbližší budoucnost bude určitě Racek, zkoušení a Rabar, protože to je prostě taky nedílná součást radaru. Já jsem za to hrozně ráda, ale tak doba nám úplně nepřeje, takže až nastane nějaký epidemiologicky vlídnější čas, tak budeme se snažit znova zase zrestartovat prostě provoz baru, potažmo našeho teda divadelního klubu a do budoucna bych v něm právě ráda i jako rozvinula nějaký program ve smyslu, že vlastně ten dolní salonek může sloužit jako nějaká malinká stage pro nějaký komorní projekty. Už jsme se o tom vlastně i s Jančou bavili, že by se k tomu dal občas jako využít a určitě tady vlastně vzniká spousta autorské tvorby, ať už prostě hudební, básně, čtení básní nebo nějaký stand-up Obrazy. komedy. Samozřejmě jako tam furt nějak jako se chystáme rozšiřovat ještě tu fotogalerii, protože ta je prostě vznikla před 5 lety, tak tam musíme dofotit a dotisknout další členy souboru a mladších souborů, aby vlastně jako to nebylo jenom pro Beso a na černo tam dole. Takže to nás jako čeká ještě a doufáme, že to nějak přežijeme, no. To já doufám taky, protože já myslím, že jako všichni radaráci můžou být za tohle neskutečně šťastný, protože upřímně, jaký amatérský divadlo takovouhle svou klubovnu má? Tak některý ho. A... No, ale ne každý. Ne, když... Koko, já jsem hrozně rád, že jsi mezi nás dneska přišla. Děkuji ti za rozhovor a přeju ti, ať se daří, ať se máš krásně a ať se Rabar zase rozjede. Děkujem. Těšíme se.